Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 12. Jaké množství vody proteče za hodinu potrubím kruhového průřezu s průměrem 16 cm, teče-li voda rychlostí 2,5 metru za sekundu? Potrubí máme nakreslené zde na obrázku. Průměr potrubí je 16 cm a rychlost vody je 2,5 metru za sekundu. Máme vypočítat množství vody neboli objem, které proteče za hodinu potrubím. K výpočtu využijeme vzorec pro výpočet objemu válce V se rovná πr na druhou krát V, kde R je poloměr podstavy a V je výška válce. Zrekapitulujeme si údaje. D je průměr potrubí, tedy 16 cm. Odtud R je poloměr potrubí 8 cm, rychlost vody označíme V a je 2,5 metru za sekundu a hledáme množství vody, které proteče za hodinu potrubím, tedy objem vody, který označíme V. Množství vody, které proteče za hodinu potrubím, je rovno objemu válce o stejném průřezu, jako je průřez potrubí, a o výšce, která je rovná V krát T, kde V je rychlost vody v potrubí a T je sledovaný čas. Nejdříve vypočítáme obsah průřezu potrubí a to podle vzorce S se rovná πr na druhou, kde R je poloměr potrubí. Dosadíme π krát poloměr je 8 na druhou a dostaneme přibližně 201 cm čtverečních. Pro výpočet si převedeme některé jednotky, a to rychlost 2,5 metru za sekundu si převedeme na 250 cm za sekundu a čas 1 hodinu si převedeme na 3600 sekund. A nyní již můžeme vypočítat objem vody. Objem vody se rovná objemu válce, kde S je průřez potrubí a výška válce je dána V krát T, kde V je rychlost a T je čas. Tedy vzorec pro výpočet objemu se rovná S krát V krát T. Dosadíme průřez potrubí, jsme vypočítali 201 cm čtverečních, krát rychlost je 250 cm za sekundu a čas je 3600 sekund. Odtud dostaneme objem vody se rovná 180,9 desetin krát 10 na 6 cm krychlových, to je 180 900 litrů, tedy 1809 hektolitrů. Potrubím proteče 1809 hektolitrů vody.